Dobrý den, mé jméno je Robert Cvek a vítejte na YouTube na Roberta Petršachy. Tak, toto video je uh, takové vánoční, sváteční, to je takový dárek pro vás, pro všechny, pro všechny naše fandy YouTube Roberta Šachy. A já jsem si pro vás připravil takovou věc. Uh, přiznám se vám, že jsem přemýšlel docela dlouho, co mám udělat, ale mě výborně nahrál Pavel Šimáček, který natočil a ještě určitě natočí vynikající videa o gambitech. A já jsem měl už dlouho, jako když to takhle řeknu, v šuplíku schovaný skotský gambit pro vás, jakože ho někdy natočím. A teď jsem ještě nevěděl, jestli bych to natočil jako placené video nebo prostě jako nějakou special a tak dále a tak dále. Na to, to je podle mě výborná příležitost, abych vám teďka ukázal něco více o tom skotském gambitu. Dívejte se, to je partie, nebo to je pozice, která vzniká po E4, E5, jezdec F3, jezdec C6. Spoustu z vás hraje E4, včetně mě, já teda samozřejmě hraju častěji zavřené hry, ale hraju i E4 v prvním tahu. A já jsem taky řešil, co hrát teďka na to jezdec C6. A velmi mě zaujala kniha od Alexeje Fishbeina, Skotský Gambit. Ta knižka vyšla v roce 2017, mám takový dojem. Teda ten minulý rok je to je to výborná knížka, oni se budu opírat a právě tuto knížku jsem prostudoval. Sám jsem ten skotský Gambit hrál ve velice důležité parti s Balogem Čavou, s velmi silným Valmisterem, však tomu za chvilku dostaneme. Já si právě myslím, že ten skotský Gambit, který začíná teda po D4, E4, D4, Střelec, C4, je výborné zahájení, vřele ho doporučuju. A teďka je to takový můj dáreček pro vás, pro všechny, že já to zahájení teďka opravdu pořádně rozeberu za toho bílého a ukážu vám všechny takové ty důležité varianty a o co v tom zahájení jde. Takže dámy a pánové, držte si klobouky, jedem s medem. Tak, pojďme na F6. Tady jsou dvě základní pokračování, střelec C5, jezdec F6. Já tady teda v tomto budu rozebírat hlavně ten tah jezdec F6, už tak toho těch variant tady mám hodně a bude jich hodně. Tomu střelec C5 jenom krátce. Zajímavé hlavní pokračování je teďka C3. Velmi zajímavé je udělat malou rošádu, a to je takzvaná Fonder Lassa varianta. A není vůbec špatná, dá se to hrát těma bílýma, můžu vám jenom doporučit uh, si to prostudovat nebo se na to prostě podívat. Tak, ale tady je hlavní tah je C3, teďka je zde F6, důležitá věc, není dobré D bere C3 pro střed, bere F7, ten motiv si zapamatujte, to je velmi často, krábere bere F7, dáma D5, šach, vidíte sami, a to je prostě špatně pro toho černého, protože do bude toho střelce. Takže jdu se hraje zde F6 a teďka se hraje E5. Je hlavní tah, kde se můžete samozřejmě po D4 přejít do jiné varianty, kde se hraje střelec B4 a tak dále. Že? Tady třeba je ta varianta po střelec D2, nemusíte hrát samozřejmě střelec D2, ale tady je taková ta italka, že s tím, pardon, krále 8, ne, že rošáda, rošádá to D5 a tak dále. Tak, a tady k moře partí mám dojem skončilo remízou, že se teďka hrálo nějaké to dáma B3 nebo co to bylo a tak dále. Už to ani přesně nepamatuju, se přiznám. No to je jedno. Ale tady je nejlepší určitě i takové nejprincipiálnější zahrát ta E5. Teď přichází D5, to musí ten černý. A teďka ten bílý tu má dva základní tahy. Buď střelec B5, a nebo a to je velmi zajímavá idea, Jobavy zahrát střelec E2. A tady vám jenom ukážu takovou zajímavou variantu. Kuně 4 bere D4, střelec B6, rošára, rošára, je zde C3. Střelec E6 a teďka je zde A4. To je logický tah, ten bílý D, nejenom po tom střelci, ale má tady i pole C5. Ten kuň na tom A4 stojí dobře. No, černý hraje F6 a teďka s vykřičníkem střelec E3, to je nejsilnější tah, bílý nespěchá s tím braním na F6, protože Kdyby teďka zahrál černý F 5 a to není ono, tak přijde jednoduše kuň bere 5 kuň bere E5, E5 mezi tah, je Z, bere B6. Napadáte věž, takže on to musí vzít. A bere B6, D 5 a sto stojí lépe s tou dvojicí střelců. Tak to je jenom takový krátký vzhled do toho tahu střelec C5. Víde se, co on ještě může v tom čtvrtém tahu, ten černý, no, může zahrát D6, ale to moc dobré není, protože pokud bere D4, prostě máte prostorovou převahu, máte lepší vývin, to je pozice snu pro toho bílého. Třelec b když se to dá hrát, to se hrálo kdysi dávno, předávno v 19. století. Tady je asi nejlepší zahrát C3 a po DBR C3, BBR C3, ten bílý má prostě obecně velmi dobrou kompenzaci. Já tady bych ještě rád řekl jednu důležitou věc. V lidském, v lidském, pozor, opaku, v lidském šachu je nesmírně důležité, jakou máte iniciativu. To je přímo klíčové. No a tady ten bílý má prostě za toho pěšce silnou iniciativu. Černý hraje střelec A5, kdyby zahrál střelec C5, opět ten motiv, který jsme už viděli jo, dávám šach, dobírám toho střelce, to samozřejmě špatně pro toho černého, takže on jde střelec A5 a bílí úplně jednoduše malá rušáda. Jako, má ideu bílí chce zahrát střelec A3, ten střelec tam stojí výborně, někdy může hrát i E5 a obecně moci figurky stojí daleko lépe než tomu černému. Tak, no a kdyby na, například zahrál teďka černý F6, tak přijde to, střelec A3 a po D6 je velmi silný tah E5, kdy Bílý otevírá tu pozici a ten král na tom E8 má opravdu problém. No, tady ještě jenom, aby jsme byli upřímní, teďka je asi nejlepší do toho černého zahrát střelec B6, ale po střelec A3 je zde z G na E7, vidíte, ten střelec tam je strašně nepříjemný, takže on hraje kůň E7, aby mohl dělat rošáru, ale po E5 rošára věž E1, ten Bílý má opravdu výbornou kompenzaci. To je opět pozice snů, protože Bílému se to hraje velice jednoduše, může dokončit vývy, naskákat tam těma figurama, ten král na tom g8 je zranitelný, samozřejmě černý trpí na to, že ta jeho pozice je stísněná. Tak a pojďme teda na ten tah jezdec f6, na ten se my hlavně podíváme. Tak a teďka přijde e5 a černý teďka má tři základní tahy, samozřejmě ten hlavní je d5, ten je nejčastější, ale my se teďka podíváme i na tah kůně e4 a podíváme se i na tah jezdec g4. Tak. Pojďme nejdříve se podívat na ten tah jezdec E4. Ten kůň tam je tak trošku dostracená, ale idea toho černého je, že pak hraje jezdec C5. To znamená, teďka přijde dáma E2 a na jezdec C5 přijde krásný tah, který si zapamatujte C3 s vykřišníkem. Jo? To je idea toho gambitu, prostě otevřít tu pozici co nejvíc a zautočit na toho černého krále. Tak, černý hraje DBD C3, Baborač samozřejmě může to přetáhnout po D3, ale tady je nejlépe zahrát dáma E3 úplně s jednoduchým plánem udělat rošádu a případně někdy zahrát B4 a pak prostě jednoduše dobrat toho pěště tak, aby jsme nedávali střelce za koně. No a kdyby tady ten černý zahrál A5 teďka, jakože brání nebo nechce prostě dopustit ten tah B4, tři, tedy, tak je tu silné zahrát zde z G5 za bílého, napadáme bod F7, vidíte sami, střelcem i koněm. Takže on jde kuň E6, přijde kuň bere E6, F bere E6, třelec bere D3, no a bílý má jasnou výhodu. Proč má tu jasnou výhodu? Protože má už dvě figurky venku, má prostorovou převahu a ten, bílý, pardon, ten černý král je tady slabý, vidíte sami, jo? oslabená tady tato diagonála a tak dále. Samozřejmě třelec na D3 stojí výborně. Tak, takže tady potom C3, když přijde teda principiálně bere C3, tak jezdec bere C3 a Bílý má nádhernou kompenzaci. Mimochodem, teď se podíváme na velmi hezkou partii, kterou hrál v roce 2004 samotný Hikaru Nakamura. Mimochodem, ještě když jsme u toho skotského gambitu, tak to hraje spousta silných hráčů. Divili byste se, třeba velký příznivec je byl Mr. Jones. Tak, střelec E7, střelec E3, Rošáda, a teďka Hikaru, známý Brutál, zahrál velkou rošádu, to jako hodně drsne. Pozor, velmi dobré udělat i tu malou rošádu. Kdy ten Bílý má výbornou kompenzaci, plánuje zahrát třeba věž AD1. Bílý má pěšce méně, ale Černý je velmi, má velmi stísněnou pozici a figurky Bílého jsou strašně aktivní. Podobné pozice vám můžu říci, jak jsme si před chvilkou říkali, se hrají velice, velice nepříjemně. No ale Hikaru udělal velkou rošádu, mimochodem, pozor, to je partie, kterou hrál s Fresinetem, to je velmi silný velmistr. Tak, šlo to, jezdec E6, jezdec E4, dáma E8 a H4. jedem, útok. Útok samozřejmě na toho černého krále. Králové jsou na různé straně, bílých chce rychle otevřít nějakou chloubce a dát do hry věže. Tak, on dá teda D6, ED6, CD6, Kunde6, CD6, věž D6. Sice se teďka trošku by osobodil od toho tlaku, ale Bílý má dvojici střelců, vidíte sami, ta partie šla kuňá 5, sedo 3, dáma A4, krám B1, kuň F4 a teďka velmi hezky dáma C2. Zahrál Hikaru, dáma bere C2, střelec bere C2, jezdec E6. Pozor, pěšce jako může vzít, ale po střelec C1 ten kuň tam je on na tom G2, vidíte sami, je tam chycen. Tak no a pokud E6 tá partie šla B3, B6, kuň G5, mění toho koně, který tu je silný na tom E6, H6, kuň bere, střelec bere, střelec E4, věž AC8, F3, no a Bílý má pozici, pozici snů, stojí jasně lépe s tou dvojicí střelců. Jo, je to ta partie na Kamura Fresine z roku 2004 a já vás tady jenom můžu odkázat na výborné články od Davida Kaňovského, jak se má hrát s dvojicí střelců, protože to je přesně ten typ pozice, ta koncovka, kdy ten bílý má dvojicí střelců. Tak, no a na to E5 ještě tah jezdec G4, to je zajímavý tah, pozor, v knize E4, E5 černý má, to doporučuje Martin Lokander, tak se podíváme, co teďka. Takže malá rošára, to je jasné, a teďka teda černý hraje střelec E7. Víde se může zahrát D6, ale přijde E bere D6, Kdyby, Když to vezme dámou, tak to potom uvidíme, Jo, tady je důležitý motiv B3. To potom za chvilku uvidíme s, s ideou střelec A3. No, a když to vezme střelcem, tak jednoduše věž E1 šach, no a krále 8. No a to je samozřejmě už velký ústupek pro toho černého, protože ten král tam prostě stojí špatně, že? Jak i Pavel Šimáček říkal, ta věžka na tom H8 potom je prostě na prd. Jezdec BD2, jezdec GE5, jezdec bere E5, jezdec bere E5, střelec B3. No, a tady ta pozice je nepříjemná pro toho, pro toho černého. Co má dělat? Má pěšce více, ano, ale má horší vývin. má krále na F8. Například, kdyby teďka zahrál dáma H4, tak přijde jednoduše H3, protože ta střelec bere H3, se nemusíme bát. Pro věž bere E5, střelec bere E5 a dáma F3, což je klasický dvojúder, hrozí mat, hrozí mzít střelce. Samozřejmě, on nemůže to střelce, nebo jako může, ale postřelit bere 6, to je špatně, že? A hraje zahraje 6 tak po GBH H3 má bílý určitě výhodu, protože ty dvě figurky kůň se střelcem jsou víc než ta věžka. Samozřejmě tady to je hodně dané tím, že bílý má lepší souhru těch figur a hlavně bude mít lepší souhru figur. Tak, a kdyby na to střelec B3 zahrál teda černý střelec G4, přijde úplně jednoduše F3 a plán je zahrát jezdec E4, jistě, že do té pozice. Na H5 kůň E4, Bílý může být velice spokojený a na SF5 taky přijde kůň E4 a po H6 cf 4 a Bílý má fantastickou kompenzaci. To je nádherná pozice. Figurky mu hrají všechny v podstatě, kromě té věže na A1, černý má blbě umístěného krále, i tu věž a tím pádem i ty figurky tady nejsou tak dobré, když ty figury ostatní toho černého prostě chrní. Tak, a tady po té rošádě teda by hlavní tah střelec E7, teď přijde věž E1, Tady teda jenom musím upozornit, že zajímavé je i SF4, ale to ještě jedna je takové klasické. A teďka D6. On musí rychle D6, protože my si kryjeme toho pěšce na tom E5, ono hrozilo vzít, tím jsme si ho pokryli a teďka samozřejmě hrozí H3, jo? že kdyby udělal rošádu, tak po H3 ten jezdec musí jít na hodně blbé pole a to je samozřejmě špatně pro toho černého, protože má oslabeného krále. Takže on musí potom ještě jedna hrát D6, přijde EBRD6 a teďka má dvě základní možnosti, teďka ten černý. Buď to může jít samozřejmě dámou nebo pěšcem. Když to vezme dámou, tak je tam právě silný tah, to je třeba si zapamatovat to B3, to je velice nepříjemný tah, idea je zahrát střelec A3. Takže on dělá rošádu, teďka ten černý, a přijde střelec A3. A teďka ta dáma vysíže že? A on tou dámou má dva takové ústupy, buď sem nebo sem. Uvidíme, že ono to je velmi podobné, Vždycky ten bílý směřuje do koncovky. A teďka pozor, někdo možná teďka nějak si třeba řekl, a jej, koncovky, jako když hrají gambity, nechci koncovky. To tak ale občas bývá, že nejlepší řešení je prostě přejít do lepší koncovky. A každého, koho trénuju, nebo nemusím se bavit o jednotlivcích, ale i skupinkách, vždycky říkám, že strašně důležitá zbraň šachu je umět koncovky, naučit se koncovky, protože velmi často je právě nejlépe, nejlépe přejít do koncovky. A třeba tu evidentně, pojďme se podívat, přijde střelec 7, Kuň bere 7 h3, to je důležitý tah, vyháníme toho koně na blbé pole h6. Tady jenom tak trochu taktiky, kdyby zahrál d3 a chtěl vás přechytračit, jo, že útočí na tu věžku a1, tak přijde kuň bd2, ty křičníkem, a kdyby zahrál teďka dbc2, tak dáma e2. A to je klasický dvojúder. Tady vysyko byla, tu vysíko kobila. A tím pádem je to špatně. Vidíte, sami a černý si může balit fidlátka tak, takže je zde H6 a přijde dáma bere D4, dáma bere D4, kuň bere D4. Na bílý má příjemnější koncovku. Já vám ještě jenom řeknu takovou malou důležitou vložku, a to sice tu, že uh, no, o, něco, o něco horší koncovky se hrají daleko hůř, než vypovídá hodnocení. To si zapamatujte. Nebo jinak řečeno, Představte si, že máte koncovku, třeba já nevím, máte třeba podle počítače, nebo když použiju toho hodnocení třeba 0,3, prostě o něco málo lepší koncovku, tak třeba byste měli udělat 55% bodů nebo 60% takové koncovce. Ale třeba uděláte ve skutečnosti 70-80%, protože můžu vám říct ze své vlastní bohaté praxe, ty horší koncovky se hrají dost nepříjemně. Obzvláště ty a to většinou platí, kde není protihrát, třeba i tu, jo. Protože takhle, černý teda hraje kuň E na F5, jo. Samozřejmě tady vysí ten jezdec na tom E7, vidíte sami, takže kuň E na F5 a jezdec F3. Snažíme se hrát proti tomu jezci na tom H6. On teda hraje zde z D6. Napadá nám to střelce, střelec D3. Nechceme samozřejmě na střelce střelet F5, on se logicky snaží toho co nejvíce vyměnit. Třelet bere F5, kuň bere F5, kuň H bere F5 a teď s vykřišníkem G4, výborný tah, on musí jet H6, na pokun C3, to je nepříjemná koncovka, nechtěl by takhle stát černýma. Pozor, stroj vám tady napíše, že Bílý má jenom malou výhodu, ale to, jak jsem vám říkal před chvilkou, velmi obtížně se hájí takové koncovky, je to nepříjemné, protože musíte hrát přesně, nemáte žádnou protihru a velmi lehko se tu dělá chyba jsme jenom přece jenom lidi, že? Tak, takže potom střelec A3 jsme se dívali na dáma F6 a je tu teda ještě možnost dáma D8. Jak se říká, vrať a bude ti vše odpuštěno. Tak dáma se vrací na své původní pole, střelec bere E7, jezdec bere E7 a opět jdeme do té koncovky, že? Tak, tady je to podobné, ale trošku jiné, protože tu není to H3, jezdec H6, takže černý hraje F5 s vykřičníkem, to je ještě samozřejmě nejsilnější, přijde kuň bere F5, střelec bere F5 a pozor, teďka hraje nejsilnější tah ten bílý věž E7. Jo. No a ta pozice je blízko rovnováhy, to je pravda, ale přece jenom se teďka hraje hůř tomu černému. Vyjde se jenom jedna taková věc, jo? kdyby vám někdo zahrál věž A na E8, tak jste hned vyhráli postřelat bere F. 7 šach. Jo? Tady teďka bychom si řekli upřímně ještě nejsilnější zahrát věž C8, ale i tu ten bílý má prostě o něco lepší šance, hraje se mu to příjemněji. A my se teďka podíváme na party, kterou hrál sám mistr Alex Fishbane, jak jsem vám říkal, který napsal tu vynikající knížku skotský Gambit, znovu to zopakuju, Alex Fishbane z roku 2017 skotský gambit, můžu vřele doporučit. Pro ty z vás, kdo no byste to třeba chtěli si ještě více rozšířit, to zahájení tak on hrál tu partii, kdy to šlo věž AD8, přišlo je zde C3, věž D7. To vlastně měla být idea toho černého, jo? jinak Bacha tady hrozil mat teďka. Jo, takže byli nemůže nic brát a pokud C3 už to vysí. No a černý si myslel, že po tahu věž D7 je OK, ale není to pravda, přišlo jednoduše věž A na E1 a tady je problém s bodem F7. Ta partie šla jezdet F6, věž bere D7, jezdet bere D7, samozřejmě věž E7 a C6. A to je pozice z partie Fishbane Li z roku 2016 a nyní dle Fishbane je nejlepší zahrát B4 s vykřišníkem. Přesně tak to vám mi stroj ukáže strašně rychle, protože my potřebujeme toho střelce uchovat tady na této vynikající diagonále a právě tahem B4 mu děláme domeček na tom B3. Prostě aby jsme po B5 mohli zahrát střelec B3, toto je důležitá věc. Například nějaká varianta G6, F3, Kral, G7, kuně 4, B5. SB3, no a to je žrádlo. Tady ten bílý má jasnou výhodu, velice, velice nepříjemná pozice, protože ta souhra těch a aktivita těch bílých figur je naprosto dominantní. Tak, no a tady se ještě pojďme podívat teda potom D6, E6, když to vezme pěšcem a pozor, to je doporučení toho Martina Lokandera, který napsal tu knížku za černého E4, E5 a teďka právě přijde se go s vykřišníkem. To je podle Fishbeina nejlepší a když jsem to já analyzoval tady toto trošku více, tak e, přesně tak. Jednoznačně to je nejsilnější tah. No co má dělat ten černý? F6 je samozřejmě škaredý tah, protože on se vrátí. A teďka mi řekněte, co ten král. Ten král tam má problém. A když zahraje sem jezdcem úplně jednoduše střelec D, D5. Ta pozice je opravdu hnusná. No a když teda zahraje hned kuň na E5, v této pozici, což je asi nejlogičtější, protože tam ta vazba samozřejmě strašně vadila, tak přijde jednoduše třelet bere E7, dáma bere E7 a kuň A3. To je vývin. Jo? Rychlý, rychlý vývin toho bílého, malá rošáda, jezdec bere D4, pozor, bílí teďka hrozí F4, takže on hraje dáma H4, jezdec F3 a dáma F6. Samozřejmě, kdyby to vzal na F3, tak jenom pomáhá bílému. Jo, tady si musíme uvědomit, že je tu slabina na tom D6, slabé pole na D5. Černý má jeden, dva, tři ostrovy, bílý jenom dva, prostě to je výhodnější pro toho bílého. Takže dáma F6. No a tady teďka ten bílý má dvě možnosti, takové zajímavé, a to sice zahrát tady střelec E2, což mám to jen doporučuje ten autor, ale je tu i hodně lákavý tah, který já osobně bych hodně přemýšlel, zahrát C3, a lákat toho soupeře do kuň bere F3, dáma bere F3, dáma bere F3, G bere F3. Protože já bych si takovou koncovku zahrál strašně rád bílýma, samozřejmě oslabil jsem ty ty pěšce, ale to mi tak nevadí, protože ten černý nemá na ně jak útočit, kdykoliv si je můžu pokrýt. Ale teďka černý zaostal ve vývinu, ale hlavně tady bude problém velký s těma slabýma pěšcema, hlavně s tím D6. Že? A bílý to má jednoduchý motiv, je zde z B5, kdyby mi zahrál A6, můžu to okolně přesunout na E3, D5 samozřejmě je tu možnost zahrát věž D1, tlačit na toho pěšce D6. Takže to C3 mi přijde jako velice zajímavý tah. Samozřejmě tady někdo může říct si SG4 nevadí, nevadí, to přijde střelet E2. Jo, a když se zase podíváme tady na tuto pozici, tak je to vlastně podobné, bílý hraje věž D1, kuň B5 a tak dále, protože chce sebrat toho pěšce, těch pešci pěšci mu nevadí. Ale tak to je taková jenom zajímavost, dá se hrát i to střelet E2, Jo, protože na SF5 bílý hraje C3, jednoduše věž AD8 a kunde ještě tedy. A tady k stroj dává 0, 0, 0, ale dlouhodobého hlediska vám můžu říct, že bych to raději hrál bílýma, protože je tu slabý pěšec, je tu slabé pole, časem se to může uh, ukázat, nebo se to určitě ukáže. To by ten černý musel dát extrémně přesně, aby prostě měl vždycky nějakou kompenzaci tady za toho pěšce, za to pole. Ale to nejde vidět, ta pozice spíše připomíná nebo takhle ta pozice vypadá, že dřív či později to bude vyloženě statická pozice bez nějaké větší dynamiky, kde samozřejmě bude vadit to oslabené pole D5 a ten slabý P6 na D6. Tak, takže viděli jste sami, před chvilkou jsme si projeli teda ty odbočky potom E5, jo, jsme se podívali na to jezdec E4 a jezdec G4. A teďka pojďme na to D5. Ta 5 je hlavní tah, to mám zahraje skoro každý. A teďka je nutné zahrát střelec B5. Tady jsou nějaké gambity s tím EBR F6, ale to je tak možná zhrála jenom do bleskovky, to vám vůbec nedoporučuju. To střelec B5 je samozřejmě nejsilnější. Tak a teďka ten černý má kuň E4, ale pozor, pozor, je tu zajímavá možnost, kterou zahrál poprvé náš velmi silný valmistr Honda Smejkal v roce 1969, takže to už bude 50 let, co zahrál tento tah jezdec D7, zajímavá myšlenka, abyste ji znali. Teďka přijde Rošáda s E7, CC6, BC6 a kuň D4. A teďka z B8, jo? to byla ta idea Honzi Smejkala, pokryt si toho pěšce na C6 a pak třeba časem plánovat C5 a postup těch centrálních pěšců. Jenom jedna věc, jasně, někdo může říct, si, není tu pěšet, no je tu pěšet, ale po SF4 ten bílý má výbornou kompenzaci. To je přesně to, co on chce, vysí tu jezdet, může tu vysedit ten pěšec potom, vidíte sami a ne, ten černý tu hraje d 8 a teďka pozor, přichází silný tah v této pozici C4 s vykřičníkem, to si zapamatujte, je to lepší než je zde C3. A za chvilku vidíme, proč ta strategie toho bílého je postavená proti tomu centru toho černého. C4 je opravdu velmi silný tah, rošáda a teď je zde C, 3 No a bílý má samozřejmě jednoduchý vývin figur, může zahrát tak sf4, tedy jo, a samozřejmě díky tomu, že vysí tento pěšec i tento pěšec, on samozřejmě ještě nevysí, on je krytý na tom D5, ale samozřejmě musí ho kryt, stejně jak toho pěšce, tak má trošku problém s vývinem. No a pokud zahraje C5 teďka, ten černý, což samozřejmě se jeví velice logicky, tak přijde z B3, D4, DBC4 nám nevadí pro z A5. Jde z A5 je silný tah. Ten kuntu stojí velice nepříjemně, on kontroluje to je všechny důležitá políčka, samozřejmě včetně chceme dobrat pak toho pěšce. Tak, no ale na D4 přijde je dáma F3, pozor, mezi napadáme věž a nutíme ho k takovému škaredému tahu, jako je C6. Samozřejmě to nechce dělat. Proč? No, e, daleko raději by ten černý měl tady k střelce, že? Ale tím, tím tahem mu to za, zamezujeme, musí C6, přijde kůň E4, kun D7 a SF4. A5, věž F na A1, A4, kuň BD2, Bílý má výhodu. To je přesně ta, taková pozice, kterou by jsem hrál všemi deseti. Proč? No, protože Bílý má jednoduchý plán, jako v úvodzovkách jednoduchý plán, ale prostě plán hrát na toho krále. Dřív či později se tady prostě rozeběhnout těma pěšcama nebo figurama. Dá se křídlo si vždycky můžu lehko pohlídat tahem B3, protože ten kuň to výborně kryje na tom B3, černý to už nenapadne. A samozřejmě ten jezdec na tom E4, to je nádhera, protože má pole D6 napadá pole C5 a dvojice střelců zde je k níčemu, toho, tomu černému. Takže ten E4 je jako tak, který je hlavním, přijde, kuň bere D4. No a tady se samozřejmě zastavíme, teď si dáme stopku, protože tady potom kuň bere D4, ten černý má dva základní tahy. Buď střelec zde C7, který se hraje nejčastěji, anebo pozor, je tu tah střelec C5, to je tah Ntyrlise, který napsal velmi hezkou knížku E4-E5 černýma, jak hrát zahájení, on tam propaguje tento tah, tak se zkusíme trošku na to podívat. Tak, teďka přijde samozřejmě střelet E3 a Černý dělá Rošádu. Tak kdyby zahrál střelec D7, tak přijde střelec Bere C6, Bere C6. Mimochodem, tato struktura, to teďka vidíte, to je ta hlavní pěšcová struktura, která pak nám vzniká v té hlavní variantě, kdy ten Černý teda hraje, potom Kuň bere D4, střelec D7. Takže tady nám to. Tady nám to je vlastně blízké, nebo bude nám to blízké, ale tady k ten střelec na tom c je předčasný, teď prostě přijde jezdit D2 s vykřičníkem. Hned teďka. Jo, samozřejmě, může to udělat rošáru a hrát nějakou hlavní variantu, ale jezdit D2 napadnout toho koně na E4 je nejsilnější. No a tady k ten černý má problém, jako tady už stojí hůř. Jo, proč? No, tak co má dělat? Dejme tomu, kdyby zahrál kuň bere D2, tak podáma bere D2 je výhodné, je velmi, výhodné, velmi, výhodná varianta, protože Bílý nemá F4 a nemusí spěchat tím tahem F4. A po rošádě je krásný tah logický jezdec B3. Nezapomeňte, že Černý, pokud prohraje bitvu o tyto dvě pole, hlavně o to pole C5, tak se může jít klouzat. Pokud mě na tom C5 bude střelec, nebo ještě lépe jezdec proti tady k tomu střelci na D7, tak to je pak strategická masáž. Jo, jako tady, to šlo například střelec bere E3, dáma bere E3, věž E8, rošáda, dáma B8, dáma C3, dáma B6, jezde C5, to je přesně to, co my chceme, strašně silná figura, CF5 a to je partie Svěšníkov Ruiz z roku 2007 a nyní mi stroj tady doporučoval zahrát B3, no a Bílý má prostě obrovskou výhodu, strategicky stojí jak pán Bůh, Jo, můžu pak třeba dáma D4 někdy, samozřejmě, že to nebude vysvět, věž A na E1, F4 a tak dále, protože to se hraje samotný. kůň je tam strašně silný na tom C5. Tak, no a to jsme měli. kůň bere d 2 kdyby zahrál dáma E7 teďka v této pozici, tak přijde Kuň bere E4, Dbere E4, a teďka tu je velmi důležitý motiv. Já vám tady samozřejmě v tomto videu nebudu říkat, zastavte si to a tak dále, protože tady drtíme zahájení, drtíme, jak, to, jak se to hraje takže se tím nebudeme zdržovat, ale tu je velmi typický úder, který si zapamatujte a to je E6, to je typická demolice té pozice. Jo, on musí FB E6, přijde kuň C6, ještě jenom jedna věc, kdyby to vzdal střelcem, se přiznám, teďka tady ani nemám napsané, co se tady hraje, ale možná můžu zahrát kuň bere E6, což vypadá hnusně a i kuň C6 taky nevypadá pěkně. Jo? Tak, v každém případě on teda musí fbr E6, přijde kuň bere C6, -E střelec bere C6 -E a pozor, na h to si zapamatujte, to je pěkný trik, jo. Protože potom fbr E6 by se ještě mohlo říct si dobře, tak jako těma černýma, když se pak zahraju se blše za nějakou rošáru, tak ještě to nemusí být tak tragické, jenže tady je taktika, prostě bum, bum, bum a Arios Bambinos, jo, protože tu je šach, jo, vidíte sami, no a po G6, pardon, po G6, dáma C5, dáma C5, C5, tak to je, to je hnus, tady to hrá černýma. Strašná, strašná pozice. Jo, to, je, to se hraje samozřejmě na dva výsledky. Já si myslím, že Bílí má tady velice dobré šance vyhrát, protože jasně jsou nechtěno barevní střelci, ale jsou ještě čtyři věže, na to nezapomeňme. Na no, ty černí pěšti jsou strašně slabí. Tak, no, a kdyby zahrál dáma H4 teďka, jo, potom Kunderva dáma H4, tak přijde normálně Rošána s 6 a teď přijde další klasická reakce, kterou uvidíme, nebo ideu, a kterou vám třeba doporučuji si zapamatovat, je A4. Jo, hrozíme A5 a chceme oslabit, chceme oslabit to pole. Je ještě jedna věc, proč černý hraje střelec B6, no je to jednoduše proto, protože tu jsou nějaké motivy z kuně v 3 a pak ten střelec může vyset. Vidíte sami, jo? že můžu zahrát třeba kůně v 3 vzít na E4, ten střelec na tom C5 bývá často taktická slabina, takže se hraje střelec B6, A4, ty tedy A5. A zase naše staré známé E6 s vykřišníkem. To je teďka taky žrádlo. Střelec bere E6. Když to vezme pěšcem, tak přijde zde 4 na F3. Garde, napadám dámu, takže dáma F6. Kuň bere E4, D bere E4, kuň D2. opět takový minutím hnus pro toho černého, protože fakt ty pěšce má brutálně rozdrbané a prostě stojí špatně na tom E4, ještě vysí otřesná pozice. No, a když to vezme střelcem na E6, tak přijde kuň bere E4, dáma bere E4, samozřejmě F bere E4 je poziční sebevražda, takže dáma bere E4, jenom, tu přijde věž E1, SD4, SD4, vysí dáma a vysí píše znak e 7 takže dáma G6, a teďka velmi hezký tah, věž A3, hrozbou věž G3, vidíte sami, no a odporná pozice pro toho černého. To je z partie Jones Hebden z roku 2011, to hrál velký guru těma bílýma toho systému, že je Jones, no a to je, to je humus, jo, věž G3, vidíte sami ty barevní střelci, to je obrovský rozdíl, když se hraje v útoku, když má strana iniciativu a má barevné střelce, tak si může gratulovat. Takže potom střelec E3, to střelec D7 moc dobré není, a potom střelec E3, teda samozřejmě hlavní tah je rošáda. To je drsné, dává pěšce, to je skutečně nejsilnější ta rošáda. Přijde kuň bere C6, B bere C6, střelec bere C5, kuň bere C5, střelec bere C6, věž B8. Tady jenom taková důležitá věc, kdyby vám někdo tady zahrál střelec A6 a teď se chytl za hlavu, že přehledl věžku na A8, tak ji prosím vás neberte, jo, protože to není dobrý tah to teďka vzít, protože černý zahraje dáma G5 a teďka najednou tomu bílému taky může být dost horko, ale potom střelec A6 přijde úplně jednoduše kun C3. No a nyní by se skutečně ten černý měl chytit za hlavu, protože stojí blbě. Jo, ten bílý jednoduše dokončuje vývin a ta pozice je špatná pro toho černého. Mu teďka všechno vysí, to tomu vysí, tomu vysí a tak dále. Samozřejmě uh, můžete si tady toto doladit potom strojem. Takže postřelec bude C6, on musí věž B8. A teďka my se podíváme na Rošáru, ale pozor, tam právě Dáma bere D5 rozebírá velmistr Fishbane v té knize a mohu vám jenom odkázat na tu knížku, a na co se můžete podívat. Tak ale pojďme na Rošáru, protože to hrál velmistr Nakamura, další guru našeho systému a hrál to s Oniščukem, byla to velice důležitá partie z roku 2015 kdy Hikaru to vyhrál a mám dojem, že i vyhrál potom přebor USA. Tak, takže přišlo věž bere B2, dáma bere D5, dáma bere D5, třelet bere D5, věž bere C2. Samozřejmě na nějaké podrobnější rozbory vás můžu odkázat se na tu partii podívat. Já si teďka nepamatuju, nebo nevím, jestli je komentovaná, ale typnul bych si, že určitě někde bude komentovaná. Je zde A3 a věž E2. Vyjde se, objektivně ta pozice remizová je to je pravda, nebo, nebo rovna, objektivně, ale přece jenom se to hraje těma bílýma lépe, protože černý má ty slabiny, A7, C7 má prostě o jednu slabinu víc a ty figurky, dejme tomu, nemá ještě tak úplně košer. Věž AC1, je zde D3, tady bylo asi lepší zahrát je zde E6 a po F4 třelec A6. To by bylo tady asi OK pro toho černého, ale je zde D3 není ještě chyba, ale teďka přichází o pěšce, věž bere c7, třelec e6, třelec b3, a5, věž a7, třelec bere, a bere, věž bere, kůň c4, musí věž b5, kůň a5, no a bílý získal pěšce, ale pozor, tady ta pozice je remízová, když to zahraje dobře, ten černý nezahrál, prohrál to, no a tady ten Hikaru, jak jsme si říkali, vyhrál, tu, vyhrál to. Ale jenom vám znovu můžu říct, že tady je hodně zajímavé zahrát to dáma bere D5, co tam rozebírá ten velmistr well Mr. Fishbane. Tak, takže to máme ten tah toho, no se to střel C5, samozřejmě není to špatný tah, ale vidíme, že tam ten černý prostě taky nemá nic extra a úplně super maximálně tam někde vyrovná, ale musí to hrát přesně. Tak, takže kuň bere D4, ale střelec D7 je hlavní tah a to mi hrál i velmistr well Balok Čaba. Já vám tomu jenom můžu říct, my jsme tu partii hráli v roce 2018, bylo to 2.3.2018, svek Robert Balok Čaba. Já jsem hrál za Osuské, on hrál za Modrou. Pro mě to byla výborná příležitost si zahrát ten Gambit, protože mi se to zahání velice líbí. Jo, mě to E4, E5 vadí asi stejně jako vám, jo, když hrajete bílýma E4, tak je otravné, hraje se to furt. A já mám rád Gambity, znovu opakuju, jsem rád, že Pavel Šimáček natočil a natočí tak výborná videa o Gambitech, to je super. Já jenom gratuluju, tleskám navíc to udělal opravdu výborně. A hrajte Gambity, nebojte se toho, navíc ještě jenom jedna věc je blbost se dívat, jak hraje špička, nebo prostě které systémy jsou dobré, nejsou, podle hráčů, co mají ale 2700, 2800, to je úplný nesmysl, jo, protože i pro mě, pro hráče 2 5 je spousta těch variant prostě nesmyslná, nebo prostě, nebo ne nesmyslná, ale chápete mě, prostě oni na tom dny sedí a tak dále a já jsem rád, že si tam něco zapamatuju, když něco znám, takže pro mě mi tu iniciativu, ten tlak, nebo prostě mi ty pozice, které sem, mi sedí, je, je, je ohromná vý, výhra vůbec mi nevadí, že se vám pěšte méně a tak dále. Ta iniciativa v té lidské partii má ohromný Ohromný potenciál. Tak, takže střelec D7, pojďme. C6, to musíte samozřejmě říct střelecem, BC6, Rošáda a střelec C5. To mi hrál ten černý, to takzvaný moderní útok. Další tah tady je zahrát střelec E7. Ale my si teďka podíváme. Já se tady k vás jenom odkážu. Se podívat pak na tu knížku toho Fishbane. Samozřejmě, pokud to nechcete, tak si to můžete potom se na to podívat databáze jak se to hraje, ale to střelec C5 je nejsilnější, je to, je to i logické. tah, střelec S 7 je pasivní, ten střelec tu nestojí moc dobře, střelec na C5 je rozhodně aktivnější, vidíte sami, tak, protože tady k mi rengenuje toho krále. Tak, já jsem nahrál teď F3, to je logický tah, bouje se od centru, o centrum, o centrum, o střed, tak je zde z G5, ale teďka pozor, když budete mít tuto pozici, není jedno, jestli teďka zahrajete F4 nebo střelat E3, to si prosím vás zapamatujte. Je to z toho důvodu, že kdybyste zahráli F4 hned, tak pokud E4 s E3, on nemusí dělat rošádu a má teďka dáma B8 ze křišníka. nepříjemný tah, napadá vám pěště na B2, může i někdy dáma B6, tak tady musíte s E3 a teďka on dělá rošádu a teď zahrát F4. Samozřejmě, teď se jenom podíváme, on nemusí dělat tu rošádu. Jo? On může tady zahrát střelec B6, anebo zahrát dáma B8. Jenom ale můžu vám říct, že ta rošáda se hraje asi nejčastěji. Teďka to dáma B8 už tak dobré není, protože přijde kůň D2 s vykřišníkem. Dáma bere B2, samozřejmě, že na dáma B6 na dáma B6 je úplně jednoduše, Test 2 na B3, no a Bílý si tady může gratulovat, protože dosil všeho, čeho chtěl. Tak, dáma bere B2, ještě jenom tady uh, ukážu, že střelat bere G5, bacha, je to sice pěkné vzít koně, ale po dáma bere B2, ten kůň taky může být nepříjemný, nepříjemné jsou tu, takže kůň D2, a když teďka zahraje dáma bere B2, tak přijde jednoduše kůň 2 na B3. A teďka mu vysí střelec, vysí mu jezdec, takže střelat bere D4 je vynucenost, střelat bere D4, musí dáma A3, srco 5, dáma A6 na má bílý výbornou kompenzaci. Já si myslím, že takhle by černý má nikdo nechtěl stát. I třeba by mu to posvětil stroj, že třeba je to 0, 0 protože ten král dlouhodobého hlediska je chudák. A bílý tu má samozřejmě spoustu motivů, spoustu tahů a jeden z nich je třeba střelet E3, je zde E6 a F4 a toto je žrádlo. Toto je, toto, je, toto je, čobajka. Prostě chcete zahrát F5 potom a rozeběhnout ty pěšce a zase ten král je prostě problém. A že tady nemáte pěšce na B2 je úplně, úplně šumák. Tak, no a ještě tady je jedna věc, kdyby zahrál teda střelec B6, to se tam často hraje tím trocem, jak jsme si říkali, aby tam nevysel, tak přijde F4, jednoduše. A teďka černý hraje kůň E4, pozor, může zahrát jezdec E6 a na to přijde C3. Kdy my si kryjeme toho jezdce, to pole D4 a plánujeme F5. To moc dob dobré upřímně není pro toho černého. Tady tu strategickou bitvu prohrál. Může zajít zahrát C5, to je zajímavá taktická možnost, ale zase, když Bílý to zahraje dobře, tak bude stát opravdu dobře a to je zde z B3. Teď vysí tu ten a vysí tu ten, takže D4, SF2, jednoduše ustupujeme, kuň E4 a kuň 1 na D2. No a toto je zase výborná pozice pro Bílého, protože sice nemá pole C5, ale má pole C4, tedy, že? A například, například jenom, kdyby zahrál kuň bere F2, ještě jenom taková věc, by to vzal, tak to samozřejmě bereme koněm, aby jsme pak zahráli jezde C4, že? I na E4 teoreticky může jít ten kuň, že? Tak, no ale pokud bere F2, přijde věž bere F2, střelec F5, kdyby udělal rozšádu, tak jeden s medem F5, jo? A to zase ten černý by se tady cítil hodně špatně a po F5, brání tomu tahu F5 samozřejmě A4, to je náš známý motiv, A5 a kuň C4. A tady bych opravil toho střelce na B6, protože nevím, jakou budoucnost ten střelec tady bude mít v té pozici. Vidíte sami, že to je velice nepříjemné pro toho černého. Tak, a ještě můžeme potom se 6 F4 se podívat na poslední tah, tady a to je kuň E4, tak samozřejmě přijde Kun D2, úplně jednoduše. A po Kun bere D2, dáma bere D2, jenom je důležitá věc na C5, tím koněm jdeme sem. Jo, tady to je nejlepší. Na no po kun D2, dáma bere D2, C5 je zde F3. Jo? Mimochodem, ta samá pozice mohla vniknout, kdyby teďka on to vzal a my to vezmeme dámu, že je zde F3. No a opět ten bílý má výbornou pozici. Tady se ještě můžeme podívat dále, i do větší hloubky D4, protože pozor, tady postřelet F5 je tak doporučený bologanem. Mám dojem z té knižce, jak ho napsal E4, E5, černýma, tak mu to zkusíme trošku teďka vyvrátit s panem Fishbane. No, opakuju, hodně se opínám o tu jeho vynikající knižku a můžu vám ji vřele doporučit. Takže přijde C3 s vykřičníkem a to právě radí velmi Fishbein Fishbane. A já jenom souhlasím. Jo, tady, velmi Jones, náš guru, tady hrál Sofid 2, ale to je zbytečné. Jo, tady to C3 je daleko lepší. A teďka proč, pozor, protože po Rošádě přijde B4. To je klíčová idea, výborný tah. Prostě boj o pole C5. Případně pozor o pole D4. Teďka dáma E7, když to vezme na B4, tak po bere B4, tady máme pole D4, pak pro koně a to je prostě hit paráda pro toho bílého. Takže vám hraje dáma E7, přijde BC5, CC5 a věž A na E1. Jednoduše. Věž AD8, kryje si pěšce, Samozřejmě předtím nevysel, jo, protože tady mi vysel střelec, taktože věž ae1, věž ad8 a teď kun d4. Mám dojem, že velmi trfí, že by tam ukazuje něco jiného jako hlavní tah, ale toto to si myslím, že je nejsilnější, nebo já bych to hrál, nebo mně se to aspoň líbí, protože po c4 dáma bere d4. E, bacha, e, jinak f5, To no tady vysí, nebo prostě zahraju f5, takže c4 dáma bere d4, toto je zase prostě pro toho bílého výborná pozice, stroj tu dává 0 0 0. To vím, to vím určitě jo díky nechcete střelcům Jenomže 90. Ta pozice je nepříjemná. Dlouhodobého hlediska se to prostě hraje na dva výsledky. Prostě bílý bude mít útok na toho krále dřív či později a černý teďka musí nějak držet tu pozici. Samozřejmě to, že tady má dva proti jednomu, mě vůbec nevadí, protože C5 v životě nezahraje. Samozřejmě, kdybych to chtěl remízovat, jo, třeba kdybych měl nějaký otře z mozku, můžu zahrát dáma C5 jo, a po C5 prostě ta koncovka je možná ještě trošku lepší pro bílého, ale dejme tomu, že remíza. Jo. Ale samozřejmě já nechci dámy. Pokud budu jako ready a chci zahrát sema někdy H3, G4 a prostě rychle útočit na toho krále, může tam být samozřejmě nějaký přesun věže a tak dále. Tak, no, a když potom kuň F3 zahraje D4, tak přijde střelet F2, Rošáda, mimochodem tak střelec C6 se hrálo v partii Jones L'Ami, jo, L velice silný nízozemský velmi z roku 2014, a teďka ten náš vrchní guru Fishbane tady doporučuje F5 křišníkem, já jenom souhlasím. Tady jsem to měl disk puštěné dlouho se strojem, díval jsem se na tu pozici do velké hloubky. Jsou tu jiné možnosti, jo? samozřejmě vám tady nebudu kopírovat nebo ukazovat Chrchal variant, to nemá ani smysl, A to F5 je takové lidské pěkné pokračování, jo? protože jdeme prostě na tvrdou potom králi. No, on hraje SF3, GF3, dáma D5, teďka dáma G5 a pozice Černého krále je tady nejistá, je prostě špatná. Jo. Toto je zase velmi nepříjemně, se to hraje. Král D7, střelec G3, věž HG8, kdy to přešlo do partie Stopa Schneider z roku 2007. a tady zase mám dojem, že on ten stopa hrál A4, tedy já jako taky stál skvěle. A tu je zajímavé zahrát E6, neříkám, že to je nejsilnější, ale je to zajímavé. A po F bere, F bere 6 Samozřejmě můžete vyměnit dámy, ale to asi není tak úplně ambiciozní. Ambicioznější dáma G4 tedy a máte dobré šance na výhru. Tak, ale tady to je i na vás, jak když budete mít tuto pozici, jestli musíte hrát to, to E6, nemusíte i to A4, není tady vůbec špatné. Tak, v každém případě ta pozice je skvělá. No a když on tady udělá rošádu, tak přijde B3. Velice silný tah, jo, B3 a podáma C8 a4, to si zapamatujte. Bílý tady staví takovou výbornou pyramidu těch pěšců, kontroluje ta bílá políčka. Tak a zase vynucujeme to A5, protože jinak by to byl velmi nepříjemný tah pro toho černého, že by přišel od toho střelce, takže A5. No a to je vždycky pro nás dobré, když ten střelce tady takhle oslabí a ti pěšci jo, jsou prostě do budoucna slabí. Je zde H4, běž E8 a běž A na E1. Na to se hraje Bílému skvěle, Jo, to je prostě lambáda. Já jsem to schválně rozehrál ze strojem kdysi dávno, jen tak jenom jako v rychlosti, abych prostě věděl, co jako on bude dělat. A zahrál jsem C4, střelec bere 4 ještě vám jenom řeknu jedna věc, rozehrávka ze strojem u mě takhle, že mám puštěný stroj, dělám tahy a vždycky si kliknu mezerník na nějakou dobu, co mi na to prostě zahraje. Jo, to není, že bych měl nějakou frice nebo tak. Neříkám, že to je špatně, jo, ale jenom abyste viděli. Takže C4 jsem zkusil, no, on to je vzal pěšce. <laughs> Já jsem to vzal, on to vzal, mám a prostě pěšce. No a samozřejmě tady už jsem to nehrál dále, protože bych tady udělal nulu z miliardy partí. Prostě to, to bych prohrál vždycky ze strojem, to je prostě čistý pěšec méně. Tak, ale jako to mě celkem rychle přesvědčil, že toto je prostě špatně. No, takže vidíte sami, že tady prostě v této pozici, jak my jsme měli, já to zase vrátím, tady k tomu 11. tahu, ta Rošára je asi skutečně nejsilnější, hrál to i ten velmi Balok Čaba se mnou. Tak, takže rošáda, přijde f4, jo, to je ten motiv, a on zahrál jezdec e6. Tak, to je logický tah, protože on prostě buší na toho koně D4, buší prostě na ten hlavní jako strategický bod teďka této pozice. Samozřejmě dá se hrát i to je zde E4, to je klasický tah té pozice, to je zde E4, ale přijde kun D2, kun bere D2, ráma bere D2 a teďka F6. F6 je ještě taková jako snaha něco dělat, protože samozřejmě zase bacha, jestli ten bílý tam stihne zahrát nějaké F5, tak může být problém další strategická idea jak jsme si říkali, jezdec B3 bojovat o to pole C5. No a když dá takhle ještě jenom jedna věc, kdyby to vzal, tak po tedy to je z dlouhodobého hlediska pro Černého mor za to pozice. Hnusná, hrozná, úplně růzo strašná, protože útočit může jenom bílý a jak jsme si říkali u těch nechcenou barevných střelců, to je prostě špatně pro toho, kdo stojí pasivně pro toho Černého tu. No, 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 no a F6 přijde jezdec B3, další idea, a teďka střelec B6, musí zahrát dáma C3, jenom jedna věc. Kdyby zahrál střelec bere E3, dáma bere E3, tak tu partii vlastně může hned podepsat, jo, protože po F bere, F bere, věž bere, věž bere, dáma E7, je zde C5, tak to je prostě strategická kapitulace. Mimochodem to je partie Smerdon Simutover 2011, kdy ho ten Smerdon potom tam uškrtil. Jo, to, to takhle to černý prostě nesmíte hrát. Jo, to, to je špatně úplně. Tak, takže je to B3, tak ještě střelec B6 dáma C3, no kontrola pole C5, dáma E7, je zde C5, to je přece jenom přesnější než střelec C5, pozor, protože po C5 vlastně vy nic nehrozíte, tady je vazba potom, že? Takže zde C5, F bere E5, F 5 a bílý má strategickou výhodu, hraje se mu to samozřejmě lépe a opět ten černý vlastně doplácí na to slabé pole C5, případně bílému se může hodit i to pole D4. Tak, takže je zde E6, a já se přiznám, že když jsem hrál tu party, tak tady jsem už netušil, jak se to hraje, to už jsem si vůbec nepamatoval. A tady jsem dlouho přemýšlel a zahrál jsem C3. Samozřejmě lákalo mě F5, jenže jsem neviděl, co dál po bere, střelet bere, střelet bere, dáma bere a teď vykřišníkem dáma G5. To je nepříjemný tah a tady ten černý má dobrou pozici. Jo? Takže ta, já jsem zahrál správně C3. To je dobrý tah. Já upevňuji to pole ještě, tedy Strategicky to je samozřejmě dobrý tah. On teďka zahrál F5, to je velmi zajímavá idea. Kdyby zahrál střelec B6 v této pozici, tak přijde F5, to je jasné. Jo? Jeden s tam má útok. Tady je ale asi klíčové, zahrá dáma E7 nebo dáma E8, to je asi kritické v této pozici. A na dáma E7 by přišlo kun D2, SB6. A teďka je nejlépe dát toho koně na F3. Jo? A to je jedno, jestli by ta dáma byla tu, nebo tu toho koně dáváme na F3. Tak a teďka je tu dobrý tah F6, zase pozor, ten černý musí rychle reagovat z centru, jo, tady mu to stejně vlastně tak vysí na vlásku, samozřejmě kdo chce si tu pozici, tady tu může analyzovat se strojem pořádně, rozehrát si to klidně a tak dále. No, v každém případě F6 je dobrý tah a teďka věž E1 hrál Abbasov se Studerem, Studerem, no jak se to čte v, roku, v roce 2013, může být, stroj se to tolik nelíbí, ale podle mě tady zrovna ten stroj bych byl opatrný, že vám třeba může napsat, že černý stojí trošku lépe, ale zkuste si tady toto rozehrát, tuto tu pozici. Jo, bez stroje, jistě, že třeba s, s nějakým hráčem, který má stejnou sílu, jak vy zhruba, jo, s černýma, a třeba to třeba dostanete 8 20, 10 partí, jo, protože to řešení stroje není vůbec jednoduché. No, ale je tu, je tu další, protože takhle obecně tady má iniciativu ten bílý, no, musí to hrát jako by lépe, že? Ale je tu i zajímavý tah, a to jsem já jako objevil zahrát, nebo já jsem to neobjevil, objevil to stroj, ale objevili jsme to spolu, protože já se často na tu pozici pak dívám lidsky a prověřuju to strojem. Jako e bere f je, je jako logický tak, protože si dělám pole E5 pro koně. Jasně, když to vezme pěšcem, tak ho bere, ale trošku oslabuje krále a přijde věž E1 a tady se mi to líbí těma bílýma, protože potom e sloupci tam můžou být problémy. Samozřejmě neustále se po očku dívám, že skončí koncovka, kdy já budu mít koně proti tomu střelci na, D7, nejlépe, když to koně dostavím, dostanu na C5, že? Tak, takže dáma bere F6, je asi lepší, nebo takhle, anebo věž bere F6, no, buď dámou, nebo věží, prostě skočím na E5, koním, buď tak, nebo taková pozice, a zase je ostroj mám, dojem to tady hodnotil nějak 0-0, klasika, ale mám takový dojem zase z toho lidského hlediska, lidského pohledu, že ten černý to má takové jakoby nepříjemnější, ale můžu se mýlit, jo? samozřejmě taky to chci vždycky prověřit v praxi. Tak, takže C3, on mi teda zahrál F5 do té pozice. Vlastně tím radikálně zabránil tomu tahu F5. Vidíte sami, samozřejmě to nechci říct teďka, mimochodem, zahrál jsem jednoduše kun D2. Má tady černý, teďka musí být opatrný. On teďka zahrál střelat bere d4, tedy ten tah vypadá jako divně, ale on je dobrý, protože kdyby zahrál c 6 což je jako klasika tu, a zahrál tak C5, tak přijde B4 s to tomu bráníme A5, a 2 na b3. A po a bere b4, c bere b4, ten bílý má dominanci po těch černých polích a prostě stojí lépe. To je nádhera. Takže on mi teda zahrál střelec bere d4, přišlo c bere d4 a c5. To byla vlastně idea, že? Protože teďka, kdybych to vzal na tom c5, no tak mi zahraje d4, tedy, že? To samozřejmě nechci, jo? protože po sofodova ještě tu mi vysí ten pěšet. To ne. Takže já jsem nahrál i f3, No a pak, jak jsem se díval, tak se tady hrálo na to více partí, nebo jako ne nějak hodně, a teďka mi on udělal novinku, že zahrál střelec B5, tak C4 hráli Sařič, uh, Sarič, Ibro a uh, Meznárodní mistr mám a mezinárodní mistr D Amore. Jo, a tady, tady uh, je asi nejslunější zahrát B3, asi, jo, ale to, taky se dá hrát věž F2, něco jak jsem hrál já. Takže mi teda zahrál, co 7 věž F2, C4. No a tady jsem dlouho přemýšlel na touto pozici, samozřejmě Bílemu se to hraje příjemněji tu. A já jsem zahrál z G5. Já jsem prostě chtěl to hrát na ty barevňáky a dokázat, že vlastně ta pozice je pro mě výhodnější. To zg G5 není špatné řešení, zajímavé tu je i zahrát B3. Jo, to je taky velice zajímavý tah. Tak pojďme na tu partii zg G5. A soupeř zahrál dáma E7, to je správný tah, protože kdyby zahrál kuň bere G5, tak po F bere G5, ta pozice je ještě o něco horší pro toho černého, protože tady k do budoucna může být dost velký problém s tím králem, Bílý, tu může mít postup pak těch pěštů na královském křídle a oslabím tu pozici toho černého krále a může to být fakt velký problém. Já se to jsou nechci no barevní střelci. Já jsem vás už jednou odkázal na Davida Kaňovského na uh, jeho články nebo videa, když to řeknu takhle na YouTube, o tom, jak hrát dvojici střelců, tak vás teďka můžu odkázat na jeho velmi hezkou knižku Nechty na barevných střelcích, která se tady velice hodí, protože tu je hodně pozitiv, kdy jsou nechty no barevní střelci. Si to prostudovat, vědět, jak je tam důležitá ta iniciativa a tak dále, a tak dále, a tak dále. Tak, takže dáma E7, on zahrál správně, kunbere dáma bere C2. A teďka bych jsem strašně rád toho střelce tady dostal na tu diagonálu, třeba tu někam, takže on mi samozřejmě zabránil a zahrál A5. Já jsem šel teda střele C3, on šel věž FB8, dáma D2 a dáma B6. A věš E1. Samozřejmě teďka hrozím E6 za postupovat pěšcem, takže on zahrál střele D7. Na no toto je zase zajímavá pozice, samozřejmě Bíla mu se to hraje o něco lépe. Neříkám, že má nějakou velkou výhodu, to ne, ale hraje se to lépe. A teď jsem tak zase dlouho přemýšlel. Já jsem teda zahrál E6, jako natvrdl jsem to no tam naroval. Uh, další možnost byla prostě hrát něco jako věž F3, pak věž G3, ale je pravda, že on to má relativně dobře chráněné, ale jako šlo to takhle postupně pomalinku tady nějak jako třeba věž G5 a nějak to prostě tady potom špuntovat, protože on tu nemá vůbec nic. Když zahraje A4, tak já můžu zahrát A3, prostě tady se to úplně blokne, vidíte tady na tom křídle, on neudělá vůbec nic, C5, C5 by mě potěšilo, vám jenom ukážu, jo, třeba plátnu by byla nějaká taková pozice, tak to by mě jenom potěšilo, protože ten střelec najednou může být strašná obluda po E6. Jo, tam, tam stojí prostě fantasticky. Tak, takže to E6, to je těžko říct, jestli to je dobrý tak jako je v každém případě zajímavý. No, ale on, on mimochodem samozřejmě velmi silný hráč, to hrál přesně. Tam se E6 není tak těžké, ale po věž E5, věž E8, věž F na E2 zahrál teď výborně s F7 vykřišníkem. Jo? samozřejmě ten tak je jakoby jednoduchý, ale pozor, on přichází o pěšce na tom A5 kdyby zahrál A4, nechtěl by to opět předat, tak by přišlo dáma E1, král F7, G4 a tady je to špatně. G6, jo, když by to vzal, tak tam vyhrává F5, jo, drcující útok. No a po G6, G F5, 5 dáma H4, tedy no a tady najednou ten král je prostě KO. Takže on zahrál správně SF7, já jsem zahrál věžbere E8, věžbere F5, to to nic moc není. Já jsem teda hrál věž bere, věž bere, věž bere, střelet bere a střelet bere A5. Dáma A7, A3. No a tady jsem ještě věřil, že mám nějakou malou výhodu. Myslím si, že spoustu hráčů bych v tom dokázal porazit, ale Balok Čabas to je velice silný hráč, obzvláště jako i obránce a tento celkem v pohodě ubránil. Ale pozor, pozor, ještě, ještě se tady něco dělo. Víte se, v čem je moje výhoda? Pěšcu máme stejně, ale mám lepšího střelce a hlavně ten a pěšec v budoucnu může být nebezpečný. Samozřejmě můj sen je třeba dostat střelce na E5 a se pak ho začít někde tou dámou tady nahánět toho krále, jako to by bylo úplná fantazie ještě s tím volným A5. Takže ten černý teďka to musí hrát nějak prostě e, rozumně, aby se nedostal do problému. Tak ono to šlo C5, střelec C3, CD, střelec bere, dáma E7, střelec E5, Dáma c5, král h1, a teďka velmi trbalo, si se rozhodl výborně, zahrál deště, tedy to je, to, je, to, je, to bylo od něho skvěl, skvělý tah. Prostě on chce rozehrát toho střelce i za cenu pěšce, to je klíčové. Kdyby to neudělal, tak bílý pak si udělá okno a pak skutečně tou dámou se někde dostane do týlu toho černého a může být tak problém s tím střelcem. Ten střelce je prostě skvělý a samozřejmě pak i někdy by se mohl ukázat i ten a pěšec, že má nohy. No, D4 bylo výborné. No, já jsem nahrál samozřejmě střelat bere D4, dáma D5, no a H3. No, kdyby se měnil teďka hned ty dámy, tak prostě to je remíza. Nechci jenom barevní střelci, tady by s tím nic neudělá. Já jsem nahrál ještě H3, ale on to hrál dobře, C6, král H2, král F7, dáma F2, H6, C3. A ještě tu jsem tajně doufal, kdyby jako nějak čekal, že by zahrál dáma E4, tak by přišlo a4 s vykřičníkem. Ten pěšec najednou utíká, protože na střed bere A4 je dáma A7 šach. Že? Ale on to zahrál výborně, zahrál tady G5, bránil se přesně. No a mě tady už nic nezbývá, než zahrá dáma D2, protože kdybych to vzal, tak on to vezme, no a teďka on tady tu palebnou sílu má strašnou a ještě tenkrát to může být v problémech. Takže jsem zahrál dáma D2, přišlo dáma bere D2, střelat bere D2, G4, to možná nemuselo, no to je jedno. H bere král G3, H5. A teď jsem tu ještě vymyslel ještě takovou šancičku, jako potrápit ještě F5 vykřišníkem s so E4, král F4, se so godova, obětoval jsem takhle pěšce. Když to vrátím a někdo by si řekl, jako prožil obětu, no tak nějak on, on zahraje král G6, král F5, na no, to můžeme hned podepsat, to prostě neudělám nic. F5 je ještě jako šance, jo. Dávám pěšce, ale teďka přišlo střelec E1, na A4 má bohužel H4 král bere G4, H3, c 4 král F6, A5, CB7 a nevyhraju, protože když ho vezmu, tak on vezme toho a to už je samozřejmě remíza. Tak, takže střelec E1, střelec C6, král G5, CD7 s H4, král G7 a tady jsem mu ještě mohl trošku více potrápit, já jsem teda zahrál král F4, tedy tady bylo ještě nejlepší dát šach a po král F7 zít. A na G3 král G5, to jsem teda jako neviděl, Pamatuju ale nutno říci, že i tu po g2, sf2, so s so a4 on prostě tu pozici drží, měla by to být prostě remíza, že třeba když půjdu král d4, tak toto on prostě remízuje, že, tak, jo, tady vidíme, že má, já mám i blbého střelce, tak, takže střelec d4, e, takhle, jo, jo, takhle, ještě, kdybych v té variantě zahrál střelec d4, zahraje cc 2 no a tady to opět nějak remízuje, prostě, jo, že to, drží tu pozici. To krále v 4 je remíza hned, on zahrál krále v 7, krále v 5, co a 4, krále v 4, sb 3, krále v 5, g3, to je důležitý motiv, že obětuje pěšce, no a krásně to stíhá tady k 58. tahu ta partie skončila remízou. Já doufám, že se vám to líbilo, tady to toto, to, to, že to je pro vás taková inspirace, jak hrát přesně, a to jenom tady se vrátím, jak hrát tady k toto uh, e4, e5, kuně v 3, kunce 6, d4, jo, ed CC4, Je to, já si myslím, že to má život, životnost, že to, je, že to je super zahájení, protože v dnešní době je to velmi těžké prorážet se vůbec potom E4, E5. Vřele vám to doporučuju to zahrát bílým naučit se to. Doufám, že vám to pomohlo. Samozřejmě já jsem vám neřekl úplně komplet celý ten repertoár toho zahájení, ale to si můžete potom dohledat. Vřele vám doporučuju tu knížku toho skotského gambitu o to Alexe Fishbane z roku 2017. Samozřejmě můžete se jí podívat do databáze, se strojem něco analyzovat sami a tak dále. Vždycky to bude jenom dobře, protože budete dělat nad šachama. Takže to byl ten můj takový vánoční dárek. Doufám, že se vám líbil, nebo že se vám líbí, že se bude, bude líbit. No, a chtěl bych vám popřát teďka všechno nejlepší do nového roku, protože taky asi už neuslyšíme nebo neuvidíme. Samozřejmě, krásné svátky. Vánoce. Vánoce jsou super, že jo máme je strašně rádi, když my dospělí, když chodíme nakupovat těch pár lidí před Vároce, ale já se dělám sránu. no to tomu prostě patří, nedá se nic dělat, bohužel nemůžeme zalézt někde na nějaké díry a tam počkat a pak si pouštět koledy a usmívat se, nejde to. Tak, ale tak to, to, je, to je, Vánoce to jsou hlavně svátky dětí, že? Já vám si teda popřát pěkné svátky, krásné Vánoce. Chtěl bych vám všem poděkovat za to, že jste naši fanoušci, že nás sledujete, že nás podporujete to si s Petrem velice vážíme. A já doufám, že ten rok 2018, jak byl dobrý, tak ten rok 2019 bude ještě lepší. E, pojedeme s medem, jeden s medem, uvidíme, co všechno přijde, sami nemůžeme teďka, jak bych to řekl, prostě nějak jako vycítit nebo jako říct, co bude, protože některé věci jsou překvapivé, něco, vás, něco přijde, jako plánovat někde něco nějak je, je nesmysl samozřejmě nějak jako zhruba vědět, kam se mají, to samozřejmě víme, ale uvidíme, co vlastně všechno, nám budoucnost přinese. Hlavně si myslím, je důležité být připravený na to, to, co vám přijde, abyste to dokázali prostě využít, abyste poznali, že to přichází a využít tu šanci. To si myslím, že je důležité a teďka vidíte, to je takový dvojmysl. Není to jenom v osobním životě nějakém, ale i na té šachovnici přijde šance taky sakra využít, jo, obětovat tu figuru, dát mu ten mat, když to tam jde a tak dále. Ono ta šachová partie, kolikrát to je i takový život. Tak, takže já bych vám chtěl moc poděkovat za to, že nás podporujete, že nás sledujete, že jste s námi, jak Petr říká, že jsme jedna rodina, přesně tak. Já bych se chtěl ještě moc poděkovat našim sponzorům, hodně moc, protože kdyby nebylo jich, tak by to ani nešlo, bylo by to nesmírně těžké a tak dále. Moc jim za to děkuji. No a chtěl bych pak speciálně poděkovat Petrovi Koutnému, protože Petr je opravdu borec, Petr je vizionář, Petr je skvělý člověk a kdyby nebylo Petra jak já neustále říkám, tak by nebylo nic, bylo by prostě prd. Tak, takže mějte se krásně ještě jednou, super svátky, super Vánoce a perfektní nový rok 2019 a tam to rozjedeme a pojedeme pořádně jedem. Pořádně pojedeme s medem. Tak se mějte krásně.